převládá teď úleva nebo únava? Tak dnešní den byl docela, se dá říct, neříkám úplně v klidu, ale s náskokem 3-0, ještě než začal zápas, tak to, jsme tam měli taky dost velký poštář, kdyby to třeba nevyšlo, takže celý den byl, se dá říct, v klidu. A možná takový očekávání, nevěděl jsem, co čekat před tou baráží. Jo. Ale myslím si, že jsme kvalitně potrénovali, což bylo důležité. Pomohla právě ta loňská zkušenost, ta dlouhá pauza, že jste přinesli to, co fungovalo tady do té pauzy znovu? Tak spousta hráčů si to zahrála, nebo jsme měli skoro podobný tým jako minulý rok, takže spousta hráčů už trénovala před tou baráží, takže věděli, co je čeká. Není to jednoduchý pro někoho udržet koncentraci po dobu 42 dní a čekání na soupeře, a když vidíš, že ostatní třeba už jsou dávno na dovolený, ale musím poděkovat všem hráčům i trenérům a celé organizaci, že to zvládli a měli trpělivost a dokázali se obětovat. Bylo důležité, že přejdete už 4-0, že vlastně nemusíte hrát další zápas dvojí? Tak asi nejdůležitější byl ten první zápas, když jsme vyhráli jenom 1-0. Věřil jsem, nebo viděl jsem, že máme daleko víc ze hry. A druhý jsme měli dobrý začátek, třetí to samý. Jo. Asi naše největší výhoda byla, že jsme nikdy neprohrávali v té sérii, že jsme vždycky dokázali dát první gól a oni to pak museli otevřít. Co vám to ukázalo, ta letošní sezóna, to třeba příští dělat jinak, aby se vyhnuli tu martýriu té baráže? Tak jedna věc je, že člověk může chtít dělat něco jinak, a druhá věc je, jestli k tomu jsou možnosti, prostředky, jo, ono, jako najít rozdílový hráče, to docela dostojí a nikdo ti nezaručí, že ty hráče opravdu budou rozdíloví. Jo. Samozřejmě bychom byli rádi, kdyby po dlouhé době jsme se dostali na vyšší příčky během základní části naší fanoušku, aby si to zasloužili, ale budeme dělat maximum. Budete zítra odpočívat, promiň, nebo už jednat v další sezóně? Tak tohle my si musíme rozmyslet, jakým směrem půjdeme, a jaký hráči zůstanou, nezůstanou, jaké jsou možnosti. Od toho se odrazit. Já jsem vždycky říkal, že si ani neužiješ pořádně ty oslavy, protože už ti hlavou běží jak dál, tak běžilo ti to už třeba během dneška, přece jenom jste to měl dobře rozjetý, nebo teď si... To ani ne, samozřejmě by to bylo daleko horší, kdyby jsme tu soutěž ztratili a to by se muselo úplně všechno překopat. Jo, takhle víme, že hrajeme extraligu a pokusíme se dát ten nejlepší mančev, tak ji budeme moct dát dohromady. Po kolika odchodech už víte, kolik tak hráčů myslíte, že odejde? Tak jediný hráč, který má podepsáno někam jinam, je Adam Kubík, jinak ostatní hráči, nebo většina. A, tak samozřejmě Pleky nebo Klepa, no tak to jsou starší hráči a tam záleží na nich, jestli chtějí hrát, nebo jestli se tady líbí. Samozřejmě ty měli jednoletý kontrakt. Jo, ostatní hráči všichni mají opci. A mladí mají podepsané smlouvy, takže bude záležet na nás, jaký hráči si necháme a který ne. Už jste se s Plekem bavil třeba, nebo mu necháváte číslo oddech a budete později probírat, jestli zůstane? Tak dneska skončila soutěž, takže musíme, dáme tomu čas a počkat a uvidíme, jak dál. Co hráč 68 bude pokračovat? Tak já už jsem to říkal, já jsem dostal stejnou otázku na autůčku. Mě hokej pořád baví, samozřejmě je to frustrující, když jsem byl zvyklý na určitý výkony, který samozřejmě nepodávám. A na druhou stranu výhoda je ta, že já jako majitel vlastně jsem pořád vevnitř toho klubu, takže vím přesně, co se děje, jo, což je takový, se dá říct, velký plus. Tam spíš jde o to, že každý ten zápas nebo ta příprava na ten zápas, to není jenom jít a přijít a odehrát těch, já nevím, 15 minut
a jít občas na trénink. To v mojím věku to prostě, tam je ta regenerace, extra trénink. A že tu budeme daleko víc času, než jsem schopný tomu dát. Někdy to budeme třeba celý den jenom se připravit na jeden zápas plus do toho cestování a různé věci. A člověk si pak říká, že by zvládnul daleko důležitější věc někdy. Asi tak. A chuť teda je? Pokračovat? Tak měl jsem jít daleko větší po konci sezóny, než jsem měl teď po baráži, jo, těch 42 dní, nebo kolik bylo těch dní mezi tou baráží, jako mě moc jako neprospělo, ale... A pro tebe lepší se hraje často, že jo? Tohle asi bylo hodně nepříjemný, ta pauza, zvlášť pro tebe. Tak jednak nemusím tolik trénovat neříkám, že se přetrénuju, ale na svůj věk se člověk někdy občas přetrénuje, protože já mám takový pocit, že nechci mít výčitky svědomí, že jsem pro to neudělal maximum a někdy to přináší únavu, kterou asi třeba nechci připustit, jo, ale jako najít takový ten šťastný střed asi těžko mi někdo poradí, protože v té situaci nikdy nebyl. Takže se třeba dá čekat, že na začátku se zrovna ti asi zase zaměstnali hodně ty manažerské a majitelské povinnosti, ale postupně by si se asi zapojil, ne? Stejně jako letos. A tam hlavně záleží na tom, jestli už budu hrát v přípravě, nebo jestli zapojím rovnou do přípravy. Pokud vynechám ty zápasy během té přípravy, tak už se mi potom nechce do toho naskakovat během té sezóny a pořád to oddaluje, je to horší a horší. A já nevěřím tomu, že kdybychom neměli tu virózu v prosinci, tak bych letos vůbec hrál, už bych tam nešel, jo, a možná už by jsem nikdy nehrál. Ta viroza mi paradoxně pomohla k tomu, že jsem se musel vrátit a začalo mi to trochu bavit, hned byla přestávka, jak jsme začali trénovat, protože jsem musel trénovat, neměli jsme dostatek hráčů ani na trénink, jo, a pomalu jsem se do toho dostal, jinak si nemyslím, že jak mi ujedou ty přípravné zápasy v létě, tak je to potom těžké. Ale jako máš v hlavě, že bys je teda chtěl do ní? Momentálně nemám v hlavě vůbec nic.